Tang je jedním z nejikoničtějších a nejoblíbenějších nápojů všech dob. Jeho historie se datuje 60 let zpátky, kdy byl prodáván jako prášková nápojová směs, díky čemuž byl pohodlná a lahodná možnost pro lidi na cestách, třeba i do vesmíru. Do Česka tento nápoj dorazil po roce 1989. A Tang si rychle zamiloval celý národ. Tang simuloval zážitek z pití čerstvě vymačkané pomerančové šťávy díky prášku, který lze smíchat s vodou a vytvořit nápoj podobný džusu. Velkým prodejním argumentem bylo, že prášek byl stabilní, což znamená, že mohl sedět v supermarketu mnohem déle, než by dokázal skutečný pomerančový džus. A přitom obsahoval ještě více vitamínu C, než ten skutečný. Jak Tang dobil celý svět, dostal se do vesmíru. A proč? Už ho v našich regálech jen těžko najít. Píše se rok 1957 a pro USA to bylo obdobím pokračujícího hospodářského růstu a kulturního rozkvětu. Byl to také rok, kdy začal vesmírný závod. A právě v této době vědec a chemik William E. Mitchell, pracující pro společnost General Foods, experimentoval s různými ingrediencemi a příchutěmi a snažil se vytvořit mix nápojů, který by byl hitem u spotřebitelů. Nakonec ho napadl nápad vytvořit nápoj s ovocnou pomerančovou příchutí, který by se dal připravit rychle a snadno, ale zároveň měl vysokou nutriční hodnotu. Mitchell pojmenoval tento výtvor Tang podle mandarinského slova pro cukr. Tang byl poprvé uveden na trh v roce 1959, ale původně se nesetkal s velkým úspěchem u spotřebitelů. I když byl propagován jako zdravější varianta než pomerančový džus, především díky většímu obsahu vitamínu C. To se ovšem změnilo na počátku 60. let, kdy propukly vesmírné závody mezi Spojenými státy a Sovětským svazem. A to bylo pro Tang výjimečné období, protože NASA si vybrala tento nápoj na cestu do vesmíru a v roce 1962 John Glenn během mise Mercury usrkl oranžový nápojový sáček. Náhle se pomalu prodávaný nápoj v prášku stal pochoutkou z kosmického věku, o kterou děti prosí své maminky, aby je koupili v obchodě s potravinami. John Glenn byl třetí Američan ve vesmíru a první, který se dostal na oběžnou dráhu Země. Záběry Space Explorers se začaly objevovat v reklamách Tang. Jako je spot z roku 1966, který prohlásil, že Tang byl vybrán pro astronauty Gemini. Tang, chosen for the Gemini astronauts. Použití nápoje Tang jako součást stravy astronautů bylo široce propagováno v médiích a stalo se součástí populární kultury, což výrazně zvýšilo jeho popularitu na Zemi. Ironicky, když Tang sám o sobě nebyl vyvinut NASA, existovaly jiné nápoje používané během vesmírných misí, jeho spojení s kosmickými lety mu pomohlo získat status ikonického vesmírného nápoje. Tang díky tomu všemu přišel z pomalu se prodávaného produktu na hit téměř okamžitě. Kampaň měla evidentně obrovský úspěch a Tang se rychle stal jedním z nejoblíbenějších nápojů v USA. Tang byl i nadále oblíbeným nápojem po celá 60. a 70. léta. Popularita s každým dalším rokem rostla. Do 80. let se stal základním produktem v domácnostech po celé zemi a mnoho dětí a dospělých začínalo svůj den se sklenkou tohoto nápoje. Na začátku 90. let se nápoj dostal do České republiky a okamžitě se stal hitem napříč tomu, že ve Spojených státech tento nápoj začal upadat. Také si to živě pamatujete, jak jste tento nápoj olizovali z dlaně? Navzdory jeho historickému spojení s vesmírnými misemi a původnímu marketingu zaměřenému na zdravotní přínosy, Tang, stejně jako mnoho jiných sladkých nápojů, čelí kritice za vysoký obsah cukru a umělých přísad. Což je celkem komické, když jeho název je vlastně mandarinskou čínštinou cukr. První složkou tohoto nápoje je cukr, zatímco druhou je fruktóza, což je ve skutečnosti jen jiná forma cukru. Ve skutečnosti Tang má tolik cukru, že 3 polévkové lžíce prášku Tang, ze kterého vznikne sklenice nápoje o objemu 360 ml, pokud tedy budeme postupovat podle pokynů na etiketě, obsahuje asi 34 gramů přidaného cukru, což jsou přibližně 2/3 vašeho doporučeného denního příjmu. Z tohoto důvodu byl Tang nucen v roce 2007 vydat verzi Tangu s polovičním obsahem cukru než originál. Bohužel ani toto nepomohlo. Dokonce se v něm nachází i oxid titaničitý, jehož používání v potravinách v létě roku 2022 zakázal Evropský úřad pro bezpečnost potravin. Spotřebitelé dnes čím dál více dbají na složení potravin a nápojů, což vede některé k hledání zdravějších alternativ a hlavně z tohoto důvodu Tang vymizel z našich regálů. V současné době se u nás Tang dá koupit jen ojediněle a dá se říct jen přes různé e-shopy. Kdy a kde jste na tento nápoj naposledy narazili?
Tang je vyráběn a distribuován v mnoha zemích po celém světě a jeho výrobní závody se nachází v různých regionech, aby se usnadnila distribuce na místní trhy. Původně byl vyvinutý a uvedený na trh ve Spojených státech. Tang se ale rychle rozšířil do mezinárodních trhů a dnes je globálně rozpoznatelnou značkou. Výroba nápoje Tang může probíhat v zařízeních společnosti Mendelez International, která je aktuálním vlastníkem značky, nebo prostřednictvím licencovaných partnerů v zemích, kde se produkt prodává. Tato strategie umožňuje nápoj Tang adaptovat se na místní preference a regulační požadavky, zatímco zároveň udržuje relativně vysokou dostupnost a rozpoznatelnost značky na globální úrovni. Předtím, než se značka Tang stala součástí portfolia společnosti Mendelez International, patřila pod křídla Kraft Foods. Kraft Foods vznikla v roce 1903 a postupem času se rozrostla do jedné z největších potravinářských společností na světě. V roce 2012 došlo k rozdělení Kraft Foods na dvě samostatné společnosti. Kraft Foods Group, která se zaměřovala na severoamerický trh s potravinami, a Mendelez International, která převzala mezinárodní značky, včetně značky Tang. Tang je stále populární v mnoha různých kulturách a regionech, včetně Latinské Ameriky, Blízkého východu, Asie a dalších. Jeho výrobní závody jsou strategicky rozmístěny, aby optimálně obsluhovaly tyto trhy. Tang je také známý svým širokým spektrem příchutí, které se mohou lišit v závislosti na regionu. Například mangová příchuť, populární v mnoha zemích, včetně Indie a Pákistánu. Passion fruit, exotická příchuť oblíbená v několika latinskoamerických zemích. Graviola, jedinečná tropická příchuť, která je populární v některých částech Jižní Ameriky. Tamarind, oblíbený v Mexiku a některých dalších latinskoamerických zemích. Barbados sherry, známá svým vysokým obsahem vitamínu C, populární v Brazílii. Horchata, založená na tradičním mexickém nápoji, představuje kombinaci rýže, skořice a cukru. Pineapple coconut, exotická kombinace dvou tropických chutí, oblíbená na některých karibských a tropických trzích. Green mango, varianta na téma tradiční mangové příchuti, oblíbená v některých asijských zemích. Nejvíce se tento nápoj prodává v Brazílii, Argentíně a na Filipínách. V USA ho lidé hodně využívají nejen jako nápoj, ale dokonce z něj i vaří. Někteří ho přidávají ke kuřeti, vyrábějí z něj zmrzlinu, čaj nebo dokonce i nepečený krémový koláč. Pivovar v New Jersey ho dokonce přidává do jednoho druhu piva. Dnes Tang zůstává ikonickým nápojem, jehož historie je úzce spjatá s počátky kosmické éry a který si zachovává své místo na globálním trhu nápojů, přizpůsobujíc se současným trendům a potřebám spotřebitelů. To bude pro dnešek vše a já doufám, že se vám líbilo poznávání historie tohoto ikonického nápoje. Ujistěte se, že jste tomuto videu dali palec nahoru a nezapomeňte se přihlásit k odběru pro další skvělé video. Děkuji. All with 100% vitamin C. Tang, it's a kick in a glass. Whoa. And in a pouch. Tang, baby.